Ahoj, moc vás zdravím a musím si zvyknout na nahrávání, zase teď nějaký čas jsem nic nenahrávala. Ale život mě k tomu postrkuje, dneska mě vezli jedni lidi z pláže do města, na jinou pláž a potom do města, abych získala povolení na to vyjet a být na ostrově, kde bych chtěla porodit miminko. Miminka, dost pravděpodobně. Ještě se uvidí, jestli jsou dvě. Je to to, co cítím. A proč to vlastně sdílím s váma vůbec? Protože tohle je sen, který už mám pár let. A je to sen, který určitě není jenom můj. Je to sen planety, je to sen verlib, je to sen delfínu a je to sen i žen, který touží potom mít miminko, který se narodí do vody, do moře, dost možná a dost možná i za přítomnosti delfínu a velryb, který by si to přáli taky. A ne vždycky budou chtít připlout, to je třeba vědět, protože my je chceme nechat svobodný, to je vlastně priorita celého projektu, že mohou připlout a nebo nemusí. To záleží na nich. To je ta svoboda, kterou my jim chceme dát, bez čehož by nikdy tenhle projekt nemohl vzniknout. Protože co nás čeká a co máme udělat teď je nechat delfíny svobodný. A verliby jsou v téhle zóně hrozně častý, vlastně od prosince až do března a možná dokonce ještě i některé další měsíce, pravděpodobně asi i v dubnu. Ale to mě čeká všechno ještě dál zjišťovat. Tak jsou tady a vlastně ty porody by byly možný. Můj úkol je v první řadě porodit já, abych vám mohla nabídnout to, co si zasloužíte, a to je 100% podpora a péče a zkušenost, aby v takovejhle moment jste byli plně pod ochranou a tak, jaký mám zkušenosti já jako porodní bába, a jaký ještě získám do té doby, než doprovodím první ženu, tak mi pomůžou k tomu, aby vy jste byli v pořádku a aby všechno proběhlo nejlíp, jak má, podle zákona života a podle toho, co si vaše miminko a vy nesete sebou. Ale v rámci praktické péče určitě, ať už to budu já, nebo to bude některá z dalších porodních bab, která mě bude doprovázet, tak vám budeme nabízet prostě všechno, co umíme, co nás život naučil. A teď zatím to čeká mě, já ještě nemám jasno v tom, kdo mě doprovodí. Vím o dvou ženách, kterým jsem to nabídla, ale zatím uvidím, kdo dál. Ale to hlavní, co vám chci říct, je, že tahle možnost tu je, tenhle projekt tu je, a někdo na planetě, a nejsem sama, dávala jsem video od nádherný starší ženy, která tohle dělá v Austrálii, a určitě jsou další ženy a já se ráda dozvím a spojím s dalšíma ženama skrze YouTube, skrze kontakt na mě, který se dá najít skrz moje jméno, skrz moji stránku facebookovou. Věřím i, že přes YouTube se dá najít. Tak jsem otevřená všem spojením s podobně cítícíma lidma, nebo mi můžete napsat dolů. A společně si můžeme pomoct. Já cítím, že všechny projekty si zaslouží život, zvlášť projekty, které jsou pro planetu. A tohle je jeden z nich, takže tuhle formou vlastně prosím o podporu, jakoukoliv. Prosím o to, že o tom víte, už to je podpora. A já to tvořím sama zatím všechno, každý můj krok a moc mě to těší. Ale každý další člověk na cestě, který vyjádří podporu, je vítaný. A je to pro mě silný, protože mě to opravdu vede vám nahrát tohle video, nenechávat si to pro sebe. Já bych to ani nemusela dělat, neměla potřebu. Ale ten život vlastně říká,
bych si neměla nechávat tohle ten příběh pro sebe. A to, že sny se dají uskutečnit a to, že krok za krokem k ním míříme všichni. Takže zítra jedu na ostrov Spiritu Santo v jižní Kalifornii. A i když mi říkají, že jsou tam hadi, i když mi říkají, že to není bezpečný, tak to je to poslední, co by mě odradilo reálně. Protože když si jdete za svým snem, tak prostě víte, že to zvládnete. A když přijdou momenty, kdy si tím nejste jistý, tak přijdou andělé v lidských podobách a připomenou vám, že tu sílu v sobě máte. Tohle bych byla ráda, abyste si vzali z videa, abyste si uvědomili váš sen, abyste se do něj pustili, abyste si ho namalovali a napsali, abyste ho zakopali nebo spálili, nebo cokoliv s ním chcete udělat, nebo si ho vyvěsili. Ale abyste o něm věděli, když o něm budete vědět, tak život o něm bude vědět taky. Potom, abyste vyslechli první momenty, ve kterých vám přichází nějaká podobná nabídka a abyste ji uskutečnili. To jsou jenom moje rady. Tohle je cesta, jak dojít svýho snu. Všechno ostatní je svobodná vůle a je to správný, jenom to není cesta k tomu, jak naplnit svůj sen. Protože většinou uděláme kruh, dostaneme další možnost a pak uděláme další kruh. A dostaneme ji třeba znovu, což jsou speciální momenty. Ale já bych moc chtěla předat vám tuhle radost z toho, že už není třeba dělat kruhy ani obcházet náš sen. Že teď je čas na to ho naplnit. A může to být malý sen, může to být mít chatu, mít dům, mít partnera, kterýho se stydíme oslovit, a skočit padákem. Může být miliony možností, které se vám honí hlavou a srdcem a neustále na vás ťukají znova a znova, přichází. A to je váš sen. Není tak složitý ho najít. Prostě to může být první, co vás napadne, že si chcete nakreslit jako váš sen. A uskutečněte to. To je teď to, co nejvíc chci sdílet. Že není krásnější pocit, když cítíte podporu celého světa a vesmíru. Abyste to dokázali. Tak to je trošku z mojí podpory a síly, kterou vám můžu poslat teď. Co se týče svého těhotenství, který cítím, že vlastně to ani tak nejsem já, jako moje miminka, který jsou tady a říkají, tak jako anděle, který máme, nebo bytosti ochranný, nebo naši umřelí předci, který nás hlídají. Jsme tady a chceme, aby si to dokázal, nebo dokázala, protože ty na to máš. Tak asi tohle bych vám chtěla předat. Protože si to nechci nechat jenom pro sebe. A co se týče zbytku, tak s mámou budu moc ráda sdílet tu svoji cestu. Až zítra se tam dostanu, nevím, jestli budu moc tam natočit něco. Každopádně ten porod jako takovej, až proběhne v březnu, tak budu vědět mnohem víc. A na tom místě, na tomhle ostrově, je jeskyně, kde dřív ženy pořádaly rituály ženský. A teď já zítra pojedu to tam prozkoumat, zjistit, jestli to je to správné místo, kde by to mohlo se uskutečňovat, a jestli je tam možný postavit křišťálovou pyramidu, kde by byl křišťál na vršku pyramidy, květ života ve spodu a další křišťál úplně na spod. Což je starodávná konstrukce, která zesiluje obrovsky to, co se děje v ní. Proto i porodní báby a ženy, které by doprovázely, by musely být zasvěcený do znalosti květu života. Protože co se týče bezpečí, je to technika, která opravdu vytváří na téhle planetě nový pole
A nenáhodou mě to moji průvodci učili květ života už v minulosti. A není to těžký. To zasvěcení není složitý. Spíš jde o to, že jsou ženy, které tohle cestu už kráčely dřív. A ty jsou volaný jako první, protože jí znají. Teď mám na mysli ženy, co budou doprovázet tam. Ženy, co budou chtít takhle porodit, to může být každá žena. Žádná není víc ani míň. Každá, která cítí vnitřní volání, že tohle by mohlo být její cesta a cesta miminka, je vítaná. A já jsem se naučila od svojí učitelky, že se neodmítá žádná žena, která chce porodit. A vždycky mi to přišlo jako to nejčistší a nejkrásnější. A samozřejmě je dobrý, aby ta žena znala rizika a znala možnosti a věděla, že je možný, že budeme muset vzít loď a přejet třeba tady do nemocnice, že i tohle to existuje. Ale není to naše prioritní zaměření. Je důležitý vědět, že kam míříme naši pozornost a naši energii. To se děje. My jsme opravdu 99% tvůrci a už můžeme být tvůrci 99%. A proč jenom 99? To je taková kontrola, to 1%, že ten život ví, že když bychom se sami chtěli zničit, tak nás nepustí. A to je hrozně důležitý. A je to dobře. Každopádně s těmi 99% jsme schopni udělat mnoho. Ve svých životech ho děláme. A kdybychom jenom trošku mířili ke hvězdám, k tomu nejvyššímu, co známe, a já to říkám za sebe, stejně tak pro sebe, ne vždycky se mi to povede, ale většinou už jsem si namlela, abych věděla, že mířit níž není to správná cesta. Takže mířme ke hvězdám, mířme k tomu nejkrásnějšímu, o čem jsme kdy snili, a právě tam dostaneme tu největší podporu. Protože to je naše srdce, to je naše pravda. Když jsem poznala jednoho muže, který vytvářel komunitu a pěstoval, kde prostě pěstují společně. A věděla jsem, že to je jeho sen a že ho dokáže. A chtělo to jenom čas. A takhle to máte všichni. Chce to jenom čas. Ale všechno, co máte ve svých srdcích a ve svých hlavách, jako vize, dokážete. Navíc tenhle čas je nádherně tvůrčí na to, aby bylo všechno možné. Aby vás sama země podpořila. Tenhle rok je o plodnosti. Takže všechno, co je plodný, bude úspěšný. Všechno, co má záměr sázení semínka, tomu se bude dařit. Takže zvu vás ženy, který byste o něco podobného stály, ozvěte se mi, pusťte se do vzájemné podpory, vytvořme síť pro to, aby tohle ten sen se mohl uskutečnit co nejdřív, aby pyramida mohla stát, když zítra zjistím, že tohle je to místo, jestli je, a kdyby nebylo, tak já vím, že to místo si mě zavolá, protože to místo ví, jaký mám záměr. A pyramida jako taková, i kdybych já tady nebyla, tak má stát. Děti se mají rodit do moře, děti se mají rodit z delfíny. To je budoucnost. A asi ne všichni, ale tohleto planetární vědomí těch, kteří si to dovolí a dopřejí, tak se setkají s dalšími, kteří se naladí na jejich frekvenci a tudíž se tohle vědomí bude šířit, tak jako tak. A kdybych to nebyla já, tak to bude na jiném konci světa někdo jiný. A já budu ráda, když to bude ještě někdo další. Protože zvládnout tohle všechno sama není snadný. A přesto vím, že ten život mě zavedl na tohle místo a v tuhle dobu a i k tomuhle sdílení s vámi. Proto, aby se tohle svět dozvěděl. Aby se ozvaly ženy, které si to přejí. Aby podpořili ten projekt, protože jako mě učí porodní
porodní škola, porodní setkávání s ostatníma bábama, že jsme jedna. Takže to, co udělá jedna pro jednu, je pořád pro tu jednu. Jedno, v jakém těle ta jedna je. Stejně tak to platí pro muže, ale mluvím o ženách, protože je to pro nás někdy snazší, to tak vnímat. Stejně tak jako pro muže. Když bych mluvila o jednom, který se projevuje v jednom jiném těle, tak je to pro ně snazší. A tak vás zvu, stejně tak porodní báby zvu, který to osloví. Jak říkám, já nevybírám, ani bych si to netroufla, ani nemám tolik zkušeností, je mnoho porodních bab, kterých mají víc. A přesto vím, že tahle ta mise ochránkyň placenty, protože to je jedna z částí toho projektu, že my vlastně nebudeme stříhat pupeční šňůru, necháme ji odpadnout tak, jak si přeje. Sama, ta šňůra, to miminko, ta maminka, je to složitý, protože jsou všichni jedno. A pokud si maminky budou přát ji stříhat, tak já to taky budu respektovat. Jenom si nemyslím, že pyramida je nechá. Protože forma toho nenásilí, který nás v budoucnu čeká, který potřebujeme transformovat, je o tom, že život se má chránit. Že život je na prvním místě. A stříhání placenty, jako myšleno pupeční šňůry, je zásah do výživy miminka z placenty. Protože v průběhu dnů, kdy je spojený, placenta pořád tepe dál, když ji měřili kraniosakrálním dotykem, tep kraniosakrální, jeden osteopat se tím zabýval, tak zjistil, že pořád tepe placenta, když maminka kojí miminko, i když 4-5 dní po porodu. To znamená, probíhá ještě spolupráce miminka a placenty v různých směrech. Probíhají tam vzruchy spojený s předky, probíhají tam vzruchy spojený s vedením na cestě, probíhá tam to, že miminko se pak necítí oddělený, necítí se odpojený, necítí se, že musí najít svoje dvojníka, svoji velkou lásku. Protože jí mělo. Mělo jí až do té chvíle, dokdy se samo rozhodlo, že už jí nepotřebuje. A to je obrovské spojení. Jsou příběhy, kdy placenta zachraňuje životy. Miminko se, nebo děťátko se vrací k placentě, když je nemocný, kde je zakopaná. A léčí se z nemocí, které doktoři už nejsou schopní vyléčit. Takže určitě lotosový porod se jmenuje tenhle proces. Je otázka budoucnosti taky. Naštěstí se s ním už začalo, takže to není tak nová věc. A já se považuji za ochránkyni placenty, strážkyni placenty. Jednou z nich, nejsem sama rozhodně. A málo z nás si pamatuje tuhle misi, protože je to jako spící paměť trošku. To nejcennější, co jsme kdy měli, naši placentu, ze který můžeme čerpat, homeopatika. Já stejně tak nejsem proto, aby se placenta krájela, protože je to jako ukrojit naší zemi. Placenta nám přichází do rukou a slouží nám 9 měsíců. Dělá všechno pro nás i pro naše miminko. Zachraňuje orgány, chrání naše těla a slouží nám opravdu do poslední chvíle. A jestli my jsme schopni jí vrátit zemi bez toho, aniž bychom jí dál využívali, naše planeta se posune úplně na jinou úroveň, vibrační. Takže já určitě nebudu přesvědčovat žádnou ženu, ať to dělá tak, jak to říkám já. Každá žena si musí rozhodnout sama. A to je její zodpovědnost. Já jenom mám za úkol šířit, co si pamatuju z naší dávné paměti, z krásné paměti, která umožňuje zemi spojit se zase v jednu placentu, v jeden strom života. Jeden celek. A naše placenty pohřbít způsobem, který je nám nejbližší. A naše děti čerpat z jejich těl i po tom, co odchází z jejich ducha. Protože jsou jedním. A když to pochopí naše děti,
tak to pochopí celá budoucnost, celý svět. A tohle je budoucí planeta, tohle je budoucí generace. Tohle jsou děti, které můžou přinést tu změnu, když se ptáme na mír, když se ptáme na další věci. A je to v nás matkách. A je to v otcích, kteří chtějí přispět a být nám nápomocní. Takže vezměme si do rukou svoji sílu, vezměme si do rukou svoje schopnosti, vezměme si zpátky do rukou znalostí našich těl, protože jsme schopní porodit i sami, tak jako kočka pod postelí. A zapomněli jsme na to, nechali jsme se ovlivnit spousty strachy a dneska je dobrý mít po ruce porodní bábu, protože ty strachy jsou velký. Je dobrý mít po ruce doktora někdy, protože ty strachy jsou obrovský. A přesto říkám, že nic z toho není třeba, když se vrátíme ke své původní podstatě. K tomu, že jsme byli takhle stvořený a že to nakonec nejsme my, kdo rodí, ale miminko se zrozuje. Jak se ve španělštině říká, da a luz, alumbrar. Je jako dát prostor světlu. Dát prostor tomu, aby se světlo skrze nás narodilo. Otevřít se a nechat ho, ať projde. A slyšela jsem nádherný příběh o jednom miminku, který se zaseklo lopatkou o pánev maminky. A ve chvíli, kdy tatínek, protože už to bylo několikátý miminko, který rodili spolu sami se ženou, po jejím nabádání vložil svoji ruku dovnitř do pochvy a sahal a nahmatával miminko a nahmatal ručičku miminka. Tak miminko ho chytlo za ruku. Vlastně chytilo jeho prst. A ten otec cítil, že miminko ho žádá o to, aby mu dal čas. Aby mu dal čas, že to zvládne. Jenom potřebuje projít celým tím procesem. Ve svým tempu. Po svým. Tatínek vyndal ruku a nechal miminko. Nechal mu další hodiny. Aby miminko prošlo. Maminka se hýbala intuitivně podle svých pocitů. A postupně se lopatka uvolnila a miminko si poradilo a vyšlo ven. A tatínek ho držel v náručí a nikdy neměl tak silný pocit s žádným ostatním dítětem, který má spojení jako s tímhle miminkem. Protože cítil, že zažili něco speciálního spolu. Mě to dojímá. Možná i vás. Ale tohle je život. Někdy ho chceme uspěchat. A je krásný vidět, že to není třeba. Tak kdo se cítí oslovený tímhle projektem, cestou na ostrov Svatého Ducha, porody v pyramidě křišťálový a v budoucnosti, která přichází v nabídce a v podpoře, protože i já časem na to nemůžu být sama. Teď jsem šťastná, že můžu udělat, co je v mých silách, ale proto se máme navzájem. Takže děkuju, že jste mě sledovali, děkuju za podporu, za to, že půjdete své sny. A když ještě mi přichází, že teď na to vlastně musím být sama a že to je správně, že to je to nejlepší, co můžu udělat, protože je to to nejautentičtější, co vám můžu dát. Ale v budoucnu a vy vlastně taky budete sami částečně. A to je i můj záměr, vlastně každá žena, která bude rodit v pyramidě, si projde tuhle cestu síly vlastně, protože
Jenom tak může potom sloužit jako matka, která ví, že tu sílu našla a že ji může dát svým dětem, svým muži a celé společnosti. Takže my jako porodní báby, asistentky a já i tímhletím způsobem chci moc poděkovat všem porodním asistentkám a bábám, který mě doprovázeli na mý cestě. A vím, že toho je ještě mnoho, co se chci naučit a mám. Ale každopádně to, co jsem se naučila od nich, bylo velkým požehnáním. A někdy až s časem jsem pochopila, co všechno jsem se naučila. Tak tímhle vám taky děkuju. A každý další ženě, která nachází odvahu dennodenně jít cestou pravdy, a každému muži, který má sílu na to doprovázet svou ženu na téhle cestě, podporovat jí a zároveň jít tu svou, tak držím palce a děkuju za váš čas.